všichni, vítejte. Tak dneska si spolu připravíme syrovou roládu. Já už takové jedno video mám, jenomže to tenkrát to video, co jsem dělala, tak to bylo video tak z toho začátku, kde ještě jsem neměla tu pořádnou techniku, dělala jsem to jenom přes mobil. A dívala jsem se na to a nebylo to podle mých představ, jak bych si to představovala, tak si to spolu uděláme dneska znova. Takže se pustíme do syrové rolady a jdeme na to. Už to tady mám všechno připravené, veškeré ingredience, co budeme potřebovat. Teďkom tady mám plech. A na plech si přidáme syr. Předehřejeme si troubu na 200 stupňů a ten syr teďkom na ten plech si takhle rozložíme. Musíme ho překrývat, protože ho dáváme do trouby. Jak se rozteče, tak on se potom takhle vpije. Píle do sebe a udělá vám to celistvý plát. Druhou řadu tak samo. A uděláme si ještě jednu řadu z půlek. Máme to připravené a takhle, jak to vidíte, strčíme do trouby syr rozehřát. Mezitím si připravíme nějakou tu nádívku. Máme tady maslo. Maslo máme změklé. Tavený sýr, jakýkoliv tavený sýr. Rozmačkneme si tam česnek. Začneme si to dohromady rozmíchávat. Můžete to použít i mixerem, ale já, protože když to použijete mixerem, tak z toho máte pěnu. Ale já pěnu nechci, já si to prostě jenom ručně rozmíchám. Přidám si jedno vajíčko. Vajíčko mám natvrdo uvařené. Dáme sůl. Pepř. Rozmixujeme. Nebo rozmícháme. Přidáme dovnitř tatárku.
vezmu si žlutou, červenou a zelenou papriku. Teďkom si tu papriku nadrobno nakrájím. A smícháme s nadívkou. A máme to připravené a teď si počkáme na ten sýr. Sýr už je také hotový. Máme to krásně roztopené. A teď si necháme sýr chvilinku, ne moc dlouho, schladnout, ať můžeme dát nádivku a budeme roztírat. Nebudeme dělat moc velkou vrstvu. A nebudeme pomazánku dávat až na konec toho sýru. Na sýr si položíme šunku a dáme si poslední zbytek nádivky. Teď si položíme papriku a budeme ji ukládat podélně takhle. Zelenou. A žlutou. Hledíme na barvy. Mezi si dáme okurku. A na papriku vajíčko. A teď se pokusíme ten sýr srolovat.
Sýr máme srolovaný a teď se pokusíme ho otočit na ten spoj. A sýr si uhladíme do krásné ruličky. A položím si ho na tacek. Ještě porovnám. A strčíme do ledničky. Takhle nějak vypadá rolada. V ledničce vám stuhne a zítra budeme pokračovat. A rolada je hotová a můžeme si nakrájet. Je to krásně tuhé, to ty kraje si dám na bok. A krajím dál. Rolady jsou hotové, nebo spíš rolada syrová je hotová. Můžete použít na svačinu. Přidáme si k tomu buď chcete kečup, anebo chili omáčku. Já si dávám vždycky chili omáčku. Trochu si dám na bok a můžete podávat. Takže komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte a já si pro vás zase něco připravím příště. Tak se mějte hezky, ahoj!